Společnost Hyundai Fisher CZ předala v zastoupení panem Markem Červeným klíčky od dvou automobilů stejné značky českobudějovickým fotbalistům. SK Dynamo České Budějovice je tradičním fotbalovým klubem a my jako společnost Hyundai Fisher České Budějovice jsme již také tradičním dílerem značky vozů Hyundai. Zástupci Dynama budou využívat kvalitní a pohodlná auta Hyundai s přitažlivým designem, která na silnicích rozhodně nepřehlédnete. Já bych si strašně přál, aby jsme dostáli toho loga, který máme na autech a to je, že nás doveze do ligy. Společnost Hyundai Fisher České Budějovice se v roce 2013 stala nejlepším dílerem v České republice. Automobily Hyundai jezdí na jihu Čech čím dál víc lidí. V loňském roce jsme prodali přes 400 nových vozů a toto ocenění je vyjádřením zákaznické spokojenosti se službami, které naše společnost poskytuje. Českobudějovický autosalon Hyundai Fisher podporuje významné partnery a klienty. V loňském roce převzala Česká pošta od společnosti celkem 51 vozů této oblíbené značky.